Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u sledování pořadu v souvislostech. Dnes si zavzpomínáme před 40 lety totiž vznikla a byla zveřejněna Charta 77 a jeden z jejich signatářů je hostem pořadu v souvislostech. Jan Rum, dobrý den. Dobrý den. Vzpomínáte, kdy, za jakých okolností vy jste podepsal Chartu 77? Tak já jsem se k ní dostal kvůli rodičům, kteří byli v té první vlně těch 241, myslím, signatářů tak ty přinesli domů a pro mě to znamenalo prostě úplný úplnej šok. Jako já jsem byl přesvědčený o tom, že padl už komunismus a že, že teď jenom budeme dělat všechno pro to, aby, aby se to stalo skutečností. A samozřejmě to všechno trvalo strašně dlouho a nikdo to nedělal, protože by chtěl pát komunismu hned, jako, ale, tak ten Havel to říkal tehdy. On říkal, jako věci správné je třeba dělat kvůli něm samým a kvůli zásady vlastně. A nepočítat s tím, že se to někde využije. Že, a že to bude nějaký výsledek. A já jsem e, s s letím postojem v podstatě vnímal Chartu jako politickou pozici od začátku, jako odpor proti komunistickému režimu. A když se vyčítalo Chartistům a Chartě, že jsou příliš e... Řekněme naivní, že si představují reformu toho režimu, který nejde reformovat. Vy jste si to nepřipouštěli, vy jste to viděli já, jako opozici, já, prostě no, boj proti establishmentu, prostě proti komunismu, prostě. a totalitě. A já jsem si to nepřipouštěl, vím, že tam byli někteří signatáři, kteří si to takhle připouštěli a mnozí, kteří ještě byli radikálnější než já, někteří to ani nepodepsali, protože to podepsali bývalí komunisti a tak dále. Nicméně ten základní text byl pozorovodný v tom, že se pod něj mohli podepsat lidi různého smýšlení, přesvědčení, vyznání a tak dále. A že je to drželo jakoby pohromadě. A uvnitř nich vznikla taková solidarita neuvěřitelná a to mělo přesahy do společnosti, že já si pamatuju, jak jsem dělal tehdy, já nevím, v, v hmm. e, strojníka ve vodárnách a tam ten můj spolupracovník, který vůbec neměl s Chartovým společnostmi, dával těch deset kopií prostě vždycky do psacího stroje a pěkně to rovnal a tak. já jsem něco přepisoval. To bylo hrozně příjemné. Ono možná neškodí připomenout, protože Charta 77 se stala symbolem pro někoho možná mítem, ale co bylo v textu? Co vlastně bylo v tom prohlášení v té chartě? O co šlo? V té chartě bylo v podstatě, byl požadavek, aby vláda dodržovala svý vlastní zákony. Že oni podepsali před rok předtím prostě nějaký závěreční akty v Halsinka, a, to bylo. a ratifikovali a pak je přijal, federální schopnost, že je přijal. A to bylo jenom upozornění na to, že ta vláda prostě, že ty zákony zůstaly jenom na papíře, ta opatření vlády a všech, všechno možný. A e, po vládě se chtělo, aby dodržovala svý vlastní zákony. A to tu moc zaskočilo. To bylo naprosto legitimní, že a proto proti nám musela bojovat takovým tím a samozvanci a, a kriminalizovala tak V oficiálním kroku. komunistickém tisku? No, no, no. A to to udělalo zase té chartě popularitu, protože do té doby nikdo nevěděl o žádném textu charty 77, možná nějaká západní média, ale tím, jak oni publikovali ty troskotance a samozvance, tak každý, kdo prostě mohl, tak se ptal kde je ta charta, my si to chceme přečíst. No. Je to tak, že se lidé ptali, nebo jak těžko se šířila, ona nikdy oficiálně samozřejmě nevyšla no. před rokem 89 a podepsalo ji do roku 90 necelých 1900 lidí. Teď mi jde o to, ke komu se mohla dostat, protože Venkov možná vůbec nevědělo, co se jedná. Já si myslím, že se dostal dost široce do povědomí veřejnosti, že my jsme jezdili také hodně po tom Venkově a rozdávali jsme tam materiály, charty a chart, texty, charty a tak dále. Takže většina lidí, která měla o to zájem, tak tomu nějak se prokopala. že A, a s údivem zjistili vlastně, že ten text není ani protirežimní, ani z, z, nějak spiklenecký a tak dále, že to je normální oficiální text, který vyzývá vládu, aby dodržovala své vlastní zákony. A to byla jaksi dobrá poloha té charty, protože říkám, že tím pohybem v té chartě a vlastně těmi dalšími dokumenty a tou další prací a to ovlivňování těch lidí místně v těch různých místech, vlastně se do Československa zase vrátil čas a vrátili se dějiny, protože to byl zacyklovaný stát, že takových prostě zamrzlej od výročí k výročí furt se něco jako Od slavilo. 1. Máje do prvního maje. Tak, tak, tak. A my jsme prostě vyšli z toho, že to není možné a začali jsme prostě diskutovat. A ty diskuze byly strašně záživné a, a, v menších kroužcích a v větších kroužcích. A ty diskuze byly nejzajímavější na té chartě 77. A jaký vliv měli na tu společnost normalizační? Měli větší vliv? Nebo Já to myslím, byla spíš že... jen taková lokální věc? Já myslím, miniaturní. Že, že měli sami v sobě měli ten morální vliv určitě, že to byl takový princip, který, který vlastně formuloval tehdy Jan Patočka, a Václav Havel, kdy říkali, že vlastně nic nelze dělat bez toho, aniž by člověk měl čistý svědomí a že nelze dělat ani morálku bez čistého svědomí. A byl takový apel na tu veřejnost, aby si rozpomněla prostě na nějaké dávné možná vzednutí té společnosti vůči nějakému režimu. A nevím, jak se to podařilo celé, ale. Ale nakonec to dobře dopadlo, všechno. A dneska vlastně žijeme ve svobodě a v demokracii, i když to, jak, jak si neříkám, jak si s plnou vírou v ta slova teď u nás momentálně. Nicméně si myslím, že ta demokratická revoluce že přišla právě včas, nebo možná až pozdě, ale že vlastně v té společnosti, aspoň ze začátku, byl jakýsi velký koncenzus. To, co následovalo, ale po tom, co charta byla zveřejněná, podepsali ji první lidé, to nebylo nic příjemného. Persekuce, represe ze strany komunistické totalitní moci. Jak moc to dopadalo na signatáře? Nebo na vás třeba konkrétně? Tak na mě vlastně, já jsem byl rok ve vězení, asi v 80. roce společně s svým otcem a s nějakou skupinou lidí, kteří tehdy se podíleli na pašování literatury ze zahraničí a rozmnožovacích strojů. Ale v podstatě z to dosáhlo tam, kde ti signatáři byli na venkově třeba a neměli tu oporu té Prahy, tak na ně to dolehalo těžce. Že? A pak to dolehalo těžce i na některé signatáře tady v Praze, jako na vlastu Třešňáka, Zinu Frojndovou, které při výsleších dokonce mučili a tím je donutili se vystěhovat. vystěhovat v rámci nevím. akce asenace? Jasně a to byl Ivan Medek mimochodem, který někam zavezli za Prahu a dali mu ránu na solarplexus se nechali ho tam ležet a on prostě ve tmě vůbec nevěděl, kde je. Tak to bylo takové brutální, ale jinak říkám, jako já jsem mnoho netrpěl a, a dokonce si považoval za čest, když mě zavřeli, a myslel jsem si, že jsem ve společnosti dobrých lidí v té ruzínské věznici. Vy jste byl taky ve výboru na obranu nespravedlivě ano. stíhaných. Co ten výbor měl jako agendu? Jak fungoval? Ten výbor vznikl, myslím, v roce 79 a ti hlavní signatáři nebo ti hlavní vlastně lidé, kteří se tím zabývali těmi konkrétními případy porušování lidských práv až, až k těm vězením, jakoby tam vznikalo tisíc různých prostě sdělení a nejenom z prostředí charty, ale okolo charty a tak dále. Tak když ty lidi zavřeli potom, to bylo ta, to tablo těch deseti slavných, z kterých šest potom šlo sedět, tak my jsme okamžitě nastoupili místo nich a řada dalších lidí, takže nás bylo nakonec asi 25. Scházeli jsme se buď u nás v bytě, nebo prostě někde po hospodách a tak dále, ale vždycky jsme vydávali to jsme si sbírali prostě z těch různých míst z republiky. Jsme si získávali informace, zdali se tam nedošlo, zdali tam nedošlo prostě k nějakému, k nějakému příkoří a vždycky jsme vydávali nějaká sdělení. Že těch sdělení bylo nakonec strašně moc a my jsme se tím hrozně bavili, aby byly literárně správně hmm. a, a, a no, si, jako aby tam byly správné silogizmy a všechno. A byli tam i básníci, třeba Andrej Stankovič a Martin Hitler. Takže je to zajímavé čtení. No, je to strašně zajímavé čtení, protože my jsme se vždycky snažili nějakou, tam jako do toho, jako dát nějakou větu, která ty lidi pobaví. No. Když jste vydávali takováto i poetická sdělení a literární no. hodnota. Napadá mě, spolupracovali jste se zahraničím, českem, se zahraničím, ať už výbor nebo charta, byla ta o spolupráce důležitá? Tak hlavně byla spolupráce s Poláky, že, kteří byli daleko dál než my a tam ta vlastně solidárnost, která vznikla v těch, na Prahu těch 80. let, jako výbor na obranu dělníků vlastně, tak oni tehdy měli rozmořovací stroje a prostě daleko širší podporu veřejnosti, té katolické samozřejmě veřejnosti, ale i jiné. A zaprvé se tam nechali tisknout nějaké věci v Polsku, za druhé jsme se scházeli na těch hranicích, že je, je ta fotka nádherná z jeseníků, jak tam stojí Havel a Šabata, já nevím, kdo Šabatová, Úl a třeba řada dalších, Ivan Lambert třeba. Já jsem tam taky byl a, a z Polska tam byl Kuroň a Michník a taková ta velká jména. A to byla strašná legrace. My jsme se tam plížili jakoby, přes tu kosodřevinu dřevinu jo, nahoru a teď jsme čekali u toho patníku domluveného a ze zdu byl slyšet strašný rávus, že a šli Poláci. A oni se trošku přivopili a zpívali. No a to bylo marný prostě to. Se plížit potom. To, se plížit tam. A oni byli strašně veselí a tak. To všechno brali trošku na lehčí váhu než my. Řekl jste, katolíci, jak fungovali, jestli nějak zvlášť, nebo jestli měli nějakou výjimečnou pozici v rámci charty 77, duchovní nebo věřící? Já myslím, že ano, že, že charta byla rozdělena do takových tří jakoby, skupin ty signatáři. To byly bývalí komunisté, pak to byli křesťané, a pak to byli liberálové a teď kdo kam patřil, že jo, to vlastně, kam patřil třeba Plastic, peep, kam patřil plastic People, kam patřili Plastic že to byli, to byli lidé, kteří, kteří se vůbec o politiku nezajímali, kteří chtěli hrát a prostě písničky a tak a oni je brutálním způsobem prostě eh, obvinili prostě z, z, různých trestních činů a te, v té televizi tehdy to bylo... Ten soudní proces z plastiky. No, proces, který vlastně byl podnětem ke vzniku Charty 77 a to si člověk říkal, že vlastně třeba někdo neměl rád vůbec tu hudbu, jo, ale prostě šlo o to, že ti lidé prostě jí nemohou dělat. A obrana takovýchto lidí na okraji společnosti vlastně byla momentem, který provázel celou tu chartu 77 vlastně v průběhu její činnosti. No a ti křesťané samozřejmě tam byli katolíci a evangelíci hlavně tedy a tak já měl přátelé na obou stranách, jo, ale oni se, oni se spolu stýkali samozřejmě a vytvářeli takovou ekuménu by v té chartě. Nebojovali spolu Nebojovali kartek. vůbec spolu, no, tak, tak ty katolíci hlavní, to byl Václav Benda, Bratinka, Daniel Kroupa, že já ty evangelíci, to byla se Reichert a, všichni jsme prostě v podstatě dělali jakoby i víc než ten my jsme chtěli přesáhnout ten dokument Charty 77, který byl přísně jako vystřežený těmi mluvčími. A my jsme dělali celou řadu iniciativ, kterého, který ten základní dokument překračovali. A teď jsme koukali, jak ten režim na to bude reagovat. Že vlastně. A takhle pod tím dešníkem Charty 77 vznikly už vlastně zárodky budoucích politických stran. Že to bylo hnutí za občanskou svobodu, to byla ekologická hnutí, to byla demokratická iniciativa a, a, dále obrovský samizdat k tomu, že vycházejí křesťanské listy a pak informace o chartě a celá řada prostě lidové noviny začaly vycházet a video, originální videožurnál. Takže bylo z čeho si jako vybírat a bylo vidět, že ten režim je takový nervózní, protože ta charta 77, která nad tím vlastně sklenula jak si svoje, svoje větve a ruce a tak dále, ta chránila do jisté míry tyhle ty iniciativy. No. Samozřejmě se zavíralo. No. Jako smutný osud třeba Běna Patočky, který po osm výslechu zemřel. To bylo hned na začátku. A Říkalo vlastně, se první oběť. První oběť, že? No, pak tam Represí. První oběť represí, že? Pak tam a, a Havla zavřeli a tam zůstal Jiří Hájek sám. A teď to byl bývalý komunista, že? A on vydával dokumenty vlastně v komunistické nebo eurokomunistické nebo jakékoliv jiné, ale on vydal dokumenty, které by podepsal, kde kdo z těch lidí, kteří tu chartu vlastně podepsali, protože on se velmi jako řídil tím, že máme tady nějaké základní prohlášení, které vyzývá společnost, aby vydávala dokumenty prostě o různých oblastech života, testu, aby byla aktivní, že také signatář charty měl být aktivní, že a a byli reaktivní. No, takže ten hájek, který tam zůstal jako ku v plotě, vlastně já jsem mu tehdy dělal takového pošťáka, tak jsem chodil, roznášel jsem ty texty, a se k němu jsem vlastně nosil ty zdrojové informace a on byl hlídaný, že jo, teď s tím Estebáci běhali, on chodil běhat, měl psa, to bylo hrozný. A měl trénované Estebáky. Měl trénované Estebáky. No a a takhle ta charta žila prostě v podstatě. A žila společně? Žila společně. Žila Byla to společně. komunita, která si rozuměla. Žila společně a rozuměla si. A, a říkám, jak si to bylo bez mobilních telefonů, bez počítačů. Mnohdy... No možná lepší, ne? když jste byli sledováni no, na každém kroku. Mnohdy bez řidičáků, mm -hmm. že? Takže jsme jezdili vlakem, autobusem prostě, abychom. Po celé republice. A bylo zajímavé, že když někoho zavřeli třeba v Ostravě tak tady v Praze se to vidělo za hodinu. A jak se to sem dostalo, já nevím. To měli prostě domluvit na zádražák, aby to předávali ty, ty služby na té železnici. A tady existovala taková prostě množina bytů, které byly takovými centrálami. Jo. To, ze zhora dolů. Se právě na Vinhoradské byla Andula Marvanoa, Pak se šlo vždycky k Aně Šabatový, ty bydleli vlastně v, v Anglické ulici pak se šlo dolů do Ludoječný, pak k Bendům, že jo, někdy do až k Prostě je bylo... proskoumané. Byl to takový pavouk, o kterém všichni věděli. Kdy ano, to všichni věděli a byly ty místa hlídaný a tak, ale stejně se to prostě nedalo uhlídat jako tohle. Ten to že byl v podstatě bezmocný mm -hmm. v určité chartě 77. A když jsme mluvili o jednotě a o té schopnosti být spolu, existuje něco takového pro vás v současnosti? No ne, neexistuje. neexistuje. A já si myslím, že kdyby přišla ještě horší doba, než je teď, protože tady já, tady? kdyby přišla třeba autoritativní nějaký režim, že tak, že ti mladí lidé prostě to, to nenechají dojít do, do tak daleko, že by si nejenom vzpomněli na Chartu 77 a na tu morálku, kterou spolu ta Charta nesla, ale že by svými prostředky, svými slovy prostě přes sociální sítě a tak dále, by se združili do nějakého podobného jak si se skupení a začali být, vyjadřovat svoji občanskou nespokojenost a svoji, svoji, občanskou, v podstatě svoje občanské angažma a že by tomu režimu začalo být velmi, velmi těžce. Říká Jan Ruml, chartista, dizident, také bývalý politik. Díky, že jste přišel do pořadu v souvislostech. Naschledanou. Děkuji, naschledanou. Vám děkuji za pozornost a uvidíme se za týden.